Dneska je tady léto, letní vysílání sama doma. Jestli nemáte inspiraci co na sebe, tak teď se můžete opravdu namlsat a můžete si vybrat nádherné letní šaty. Jejich autorkou je návrhářka Irina Šikulová, kterou vítám také tady u nás ve studiu. Sama doma, dobrý den, přeji vám hezké odpoledne. To, co mám na sobě já, to, co má na sobě Tereska, to, co máte na sobě vy, tak to jste všechno navrhovala sama. Předpokládám. Sama. Jaké máte nejradši barvy? Víte, já nemám ráda moc takový ty ponurý barvy, smutný, spíš jako zářivější barvy, jak vidíte, ale ne věci barevný. To znamená barvy spíš tón v tónu, maximálně dvě barevnosti, jak je vidět určitě na mých modelkách. Ano, to je krásně vidět na modelkách, prostě na všech, zelená, tón v tónu. Ano, to je další model ve fialové. Tereska, nechceš si taky projít možná tady? Já jsem to nenacvičovala, víš, bych to já mám nepodkazila. Dvě barvy už je dost, jo. Třetí barva už se mi zdá, že už je to hodně. A pro vás jaké barvy jsou takové nejpříjemnější? Opravdu ta modrá, co máte na sobě? No, modrá si myslím, že mě sluší, ale jinak mám ráda červenou, což je neobvyklý, ale líbí se mně jako přírodní tóny, spíš béžový, pastelový i barvy samozřejmě, které vidíte v přírodě, od listu počínají, to znamená všechny podzimní, ale ty mě teda bohužel nesluší. A co třeba žlutá a taková barevná kombinace, jako měl Dan Nekonečný? No to už je na vás moc. To už je na mou hranici. Ale žlutou tady vidíme. Žlutou ano, ale v kombinaci s hnědou a dost. Jo, už bych tam třetí barvu žádnou nevolila. Šperky mám ráda samozřejmě, i jak to vidíte všude, jo, když jsou v té barevné kombinaci. A když už není šperk, tak prostě k tomu ve stejné barevnosti šála nebo prostě hedvábní šňůrky, jenom aby to potrhlo ten model a to stačí, si myslím, jo. No a děláte tedy vyloženě ženskou módu, šaty? Dělám ženskou módu, dělala jsem i na výstavu hedváby, dělám třeba pro pány motýlky, kravaty, když potřebují, je to zakázka třeba na svatbu nebo něco potřebují doplnit, tak samozřejmě i tohle v té barevnosti děláme, ale jinak se zabývám módou pro všechny věkové kategorie, včetně široké škály velikostí, což je teda zajímavé, protože většinou se jedná buď o malé velikosti nebo o velké v každém obchodě a my se snažíme teda tu velikostní řadu hodně mít rozšířenou, takže si myslím, že šijete pro české ženy. Tak pro české ženy a pro všechny věkové generace. Hlavně ty, co chodí po ulicích. Jo. Jaké materiály používáte teď na léto, vzdušné, prodyšné, aby se v tom člověk nepotil? Všechno je to z bavlny, z přírodních materiálů. Bavlna, viskóza, všechny modely, ač to nevypadá, i ty šifony. Všechno to je z viskózového materiálu nebo bavlněného, aby se to dalo samozřejmě i barvit, protože to, co já používám, to jsou bílé materiály a tak prostě je krásně ladíme. Ano, to je zajímavé, protože že všechny vlastně vaše modely jsou původně úplně bílé a vy potom nějakým záhadným způsobem. My jsme si říkali, že by to mohla být batika. No, je to taková kouzelná batika. Dokreslíte, ale určitě neprozradíte, jak to přesně děláte. No, to je spíš taková kombinace technik, jo. Je to prostě různý zapouštění, klasické batikování, různý zapouštění, domalovávání, prostě včetně malování štětečkem, jo. Prostě tak, jak je potřeba každý jiný. No. Navrhujete ráda modely přímo na tělo, na určitou osobu, anebo radši tak, jako se díváte, inspirujete v ulicích a navrhujete na ženy, kdy nemáte úplně konkrétní představu? No, jako nápadu bych řekla, že mám hodně, jako i tak, obojí, ale hrozně mě těší, když přijde nějaká zákaznice a chce model a řekne mě její požadavky, jako třeba příklad velký výstřih, malý výstřih, dlouhý šaty, krátký šaty, extravagantní, dlouhý rukáv a ostatní už nechá a barevnost, samozřejmě převažující a víc to nechá víceméně na mě, jo, a já už potom jí udělám nějaký něco kreativní nápad, nějaký kreativní nápad. Jak dlouho vám ty šaty trvají jedny? No, dá to dost práce, jo, protože vlastně ty barvy se musí pracně ustalovat, jo, a to zapouštění, některé techniky jsou, že se to musí dělat na 3krát, nedá se to udělat jako zároveň, nebo jsou třeba zdomalovávané, jak tady ty fialkový, že jo, tak, nebo ty vaše zrovna. Ano, jsou nádherné. Já jsem slyšela, že za vámi dokonce jezdí Lucie Bílá do Bystřice a tady máte vlastně Lucii na fotografii.
Lucie Bílá byla takový významný host na mé výstavě Krása barev se jmenovala a byla to výstava hedvábných modelů. Jako hodně takových krásných nádherností. Tak, a oblékla se nějaký váš model? Vybrala si. Vybrala si. Vy jste živnostníkem roku 2007, navíc jste se objevila teď v časopise Výjimečných žen v takové velmi prestižní společnosti. Jak třeba tyto pocty vnímáte? No, samozřejmě velice mě to těší. Jo. Člověk jako ani neví, jak se k tomu dostane a když mě oslovila paní redaktorka například do časopisu Výjimečných žen, tak jsem byla velice překvapená, protože tam jsou opravdu ženy, kterých si nesmírně vážím a bylo ctí se vůbec mezi ně dostat, protože tenhle časopis, který vydává, by měl být letos i knižní. A i ona byla překvapena, co je u nás šíleně šikovných žen. A co se týče živnostníku roku, to je samozřejmě veliká podsta, předstával mi to teda pan prezident Klaus, tak to mě taky potěšilo, ale život jde dál, že jo, člověk na tom nesmí zůstat stát a myslet si, že... A máte něco, co byste si na sebe vy sama nikdy nevzala? Nikdy bych se nevzala na barvu, zlato, stříbro, drahé kamení, jako takový ty flitry, třpytky, tohle to nemusím určitě. Potom květované barevné šaty, tak to určitě taky ne. No a je nějaká dáma, kterou byste ráda oblékla, známá, která vás inspiruje? No, to bych takhle konkrétně asi nejmenovala nikoho, protože si myslím, že ty dámy jsou, víte co, mně nejde ani až tak, jestli je to osobnost, nebo je to lékařka, nebo je to pracující žena. Pro mě je žena ta, která má charisma. A když přijde a osloví mě, že by něco chtěla s nějakým požadavkem, tak já to hned poznám. Ty ženský prostě nezáleží na tom, jakou má velikost. Jde o to, aby prostě z ní vyřazovala ta spokojenost a to charisma, které sobě skrývají některé zbytečně. Oblíkala jste taky nějaké zahraniční ženy, protože ta česká moda, česká žena je určitě jiná než třeba italská. No, máme, samozřejmě máme paní, která jezdí vyloženě z Lucemburska, ta u nás například, ona je nějaká filharmonie hraje, tak ta se u nás obléká. Mám paní, která je ze Švýcarska, ta nám dokonce chodí jako modelka, když potřebujeme, jako dalo by se jako jmenovat víc, ale neznám je třeba ani jménama, jo, já zase. Ale do celého světa pronikáte. No. My, když už si dneska povídáme o dovolených, chystáte se někam na dovolenou a kam to bude? Na dovolenou se chystám na svou zahrádku. A tam budete tvořit další modely? Tam tvořím, tam mě nejvíc napadá, tam prostě já jsem takový kreativní člověk, takže hrozně ráda něco vytvářím a vymýšlím a samozřejmě mě baví i takový ty trošku do bonsai, trošku do takových věcí, jo, takže spíš si tu zahrádku zkrašlovat takovýma nádhernostma, jo, vytvářet nějaký kameny a tak to mě strašně baví. A málo mám na to času, musím říct, protože vlastně práce je mým koníčkem zároveň, takže jsem práci od nevidím do nevidím. No a navíc máme teda nalezenečka pejska, takže ten je celý nadšený. Když teda si udělám nějakou chvilku, tak se musím taky věnovat. Pro ní jste obleček ještě neudělala. Ne. Teď si mi to vzala z takhle ne. Tak my vám, Ireno, moc děkujeme za vaše dnešní povídání, za krásné modely. My se v nich cítíme úžasně. Od rána jsem děsně sexy. Říkal celý štáb. A o Teresce taky. Takže opravdu jsou to nádherné ženské modely. Moc děkujeme, mějte se hezky. Naschledanou.